Já prostě tam jdu na ten večer dnes jako zastupce firmy, která má 2000 let. A když firma má 2000 let, tak zase to není tak špatná firma, že jo? Svědčí to o šéfovi. Musím říct, že já jsem takovej trošku konzervativní člověk, i když na to nevypadá, aspoň z těch mojich různých názorů, tak to tam někdo nevyčte, ale jsem milovník staré dobré Anglie. V neděli se za prvé jde do kostela, proto se nehraje v neděli golf, a za druhé, že se věnuje jakoby ten den církvi a vlasti, to znamená na Old Course v neděli se trénuje lukostřelba. Před tou bazilikou Božího hrobu, tak si říkám, a tak konečně je to místo a přišel ten čas, kdy já seknu s kouřením. Přátelé, co se stalo? První den dobrý, druhý den dobrý, třetího dne moje kouření z mrtvých vstalo. Já někdy říkám to, co cítím, ne to, co mi říká rozum nebo hlava. A přeceňujeme roli rozumu. Bylo by dobré někdy, abychom dali přednost svému srdci a říkali to, co cítíme.